Takže, hlavě... Právník Víry mě pozval na server Blank SMP a tak jsem si řekl, OK, proč ne? A tohle se stalo. To je teda server, nikdo ani není na něm. To je teda. Halo? Je tu někdo? Halo? Halo? Hlavě Kdo tam? To jsem já. Čus, Jaro. Čau. Hej, víš, jak jsme říkali, jak se připojíš? Jo, pamatuju. Tady máš trošku věci. Jo, díky moc. Trošku toho, trošku toho, trošku toho. Dobrý, Takový starter kit. no. Tak asi jdem, počkej, ten to bude důležitý. Zkus zabít nějaký ryby pro jídlo. Dobře. Já bejdu, kdo je ten borec s námi v kole. Kamarád. Ten se připojí později. Tady je opravdu hodně ryb. Já už jsem bez hangru. Je tamhle. Už letíš. Jo. No, neletím úplně. Já bych zkusil převzít tenhle server. Opravdu? Věříš No. si? Věřím. Asata, dobrý. Víš, co je dobrý na tomhle vepřovém masíčku? Že je čerstvý? Ne, to, že hodně dropuje naraz, na rozdíl od ovcí a kráv. Jo. Mám pec a uhlí. Mám pocit, že 3 až 4, mám pocit. Mám pec a uhlí. Mám pec a uhlí. Kráva! Tak ho tady můžem vypíct. OK, tak tam polož. Já zkusím najít nějakou jaskyni nebo něco. OK. Dobrou. Já natěžím tady dřevo, abychom si mohli když tak postavit bejsku. Pěknou. Já bych ji radši udělal pod zemí. Tak aspoň pěknou. Jo, Ty víš, já jsem byl... ale akace není tak pěkná. Taky můžeme použít na podlahu. Třeba ty plenky. Já vidím vesnici. Vidíš? Jo. Tak já beru pece a jdu za tebou. Já vidím i to, lávový jezero. Tak to je dobrý. Hned vedle. No, to není přímo džungle, je to akáciový. Tak já jdu za tebou. Yes, je to ještě dost vesničanů. Já zabijem Iron Golema teď. Hele, už vidím tu vesnici. Hezky. Počkej, není někde tady kolem voda? Já jsem kolem viděl hodně lávových jezer. Jo, tady je voda. Jo. Já dostal přímo 3 irony, GG. Taky. Tak já beru postel, protože tady ten vesničan je blokovaný dýní, hej, co to jako. To jsem zablokoval já. Aha. Hele, mám pro nás pár bot. OK, ale... 2 páry teda. Kožených. No, to je docela k ničemu, hele. Títo seno. Ne, hej, víš, co jsem našel? Co jsi našel? Já našel jeden z těch custom zbraní. Ne, já jsem v hlavě. Voda, easy. Pokud se divíte, jaké custom zbraně, tak na tomhle serveru jsou prostě custom zbraně, které mají různé super schopnosti a naším cílem je všechny získat.
Sakra, blaze powder, to budeme muset. 4 iron bloky, počkej, to si zapamatovat. 1 blaze powder, 4 iron bloky a 1 stick. A jak dobrý jsou ty steše? Jako mají diamantový armor a tak. A netheriteový je zakázaný tady? Ne, no netheriteový ani nejde vykraftit. No, tak dobrý. Hele, vidím iron. Fakt? Jo. Je počkej, já našel kejvku, úplně masivní, hej. Tak já už jdu na povrch, tady asi nic moc nebude. Hej, já jsem skoro hned vedle diamantu. Jako v nejlepší Y levelu na diamanty. Jo? Já krouču, protože bridžu. Ale já nemám lokátor, ber. Já mám levely. No já krouču, Jo, pořád. protože mě neuvidíš, když krouču. Já stavím. Já bridžuju. Ale běžíš správným směrem, tam jsou 2 ty warp dřeva. Ale tak jo, jsem tady. Hele, na Okay. ten recept je to 1 tyčka, 4 iron bloky a 1 blaze powder na Hyperion shard. A za okay. 5 Hyperion Na- shardů je Hyperion. Na Hyperion dostaneš 5 Hyperion shardů. Jo. A kde seš teda? A já jsem teď v kejvce. Mám docela dobrý věci. Okay. A tady je nějaký lávopůl, akorát nemám kbelík. No já jsem tam omlem vylil vodu, Jo, no, to vidím. protože jsem spadl do té lávy z toho, jak vidíš ten stone tam. Hele, oh, Co je? někdo mě jumpuje. Počkej, fakt? Jo, OK, tak běžím za tebou co nejrychleji, co můžu. asi jsem jim Pokud zdrhnul, chvíli vydržíš, tak tam budu. Oni sedí na nějakých jako dortech. Počkej, cože? Oni Já sedí už na jsem tady. dortech. Už jsem tady. Hej, tady máš trošku věcí, Jo, to se vem. jo, to jsou Já docela vím, že ty dobrý děláš exku, tady Jo, máš díky. tohle. Díky. Dej ropni mi tvůj kamenou. Jo, no. Tady máš postel, aby si mohl když tak dát spawn point, kdyby si můžel. Tam je tomu tady. Jo. A pojď, dělej, lokin. Kde jsou? A neměli bychom Tamhle. zdrhat? Neměli bychom zdrhat? Ne, hej, to můžeme vzít, to dáme. To vidíme. A jeden má enchantovaný zlatý jabko. Cože? Fakt. Já jdu na toho v Hej, kopr počkej, armoru. tenhle je špatný. Já jdu na tenhle je toho hrozně v kopr špatný. armoru. Hej, tenhle cápek je extrémně špatný. Já si myslel, že jsme tady sami na serveru. Já taky. Oni mají zlatý jabka. No, všiml jsem si. Já si potřebuji vyhylovat. A dorty. Tak já mu tady sežeru ten dort. díky. Hej jo, já mám ještě maso. Máš? Dobrý. Pojď, Jaro. Proč spamujou? Výměna. Jo. Ajajajaj, já jsem low, já musím Proč zdrhnout. spamujou? Já zkus zdrhnout. Yes. Hezky. Beru si jeho věci. Jde po mně ten druhý, jo. Mají pavučinu taky. Mně se laguje. A mají blaze rody. Já 1 minutu jim to. Jedno zlatý to. Ty jsi je zabil? Ne, jenom jedno. Ten jeden zdrhnul, nebo? Ne, tady je. Jsem to viděl inventář, sakra. Jak už dává takový damage? Dává? No, mě dává damage.
mě neudal ani srdíčko a to je kombo. Kombo. Zničil jsem mu štít. Jaro, zabrhal jsem do toho srdíčka. Hezky. Hezky. Nice. Proč měl tolik dortů, hej? To je jedno. Bereme jich gear. Vem si štít. Jo, vem. Kdybych potřeboval chestplate, dej mi třeba ten Jde. kový chestplate. Potom, co jsme porazili tak silný tým, jsem se ale uvědomil jednu věc. Jo, já ho mám. Nice. Jo. Good fight. Hezky. Já se divím, že jsme vůbec porazili. Jo. To bylo lidi extrémně moc. Ale mě třeba nedávali žádný damage, co to jako bylo. Mě dávali extrémně moc. A byly tady, nejsou tady nějaké jako super schopnosti, kde já mám třeba nějakou, že nedostávám skoro žádný damage. Počkej, Jaro, co máš na tom meči, že je enchantovaný? Dropni mi to. Sharpness 1. Jo, aha, tak to je proč mi dával tolik damage. Já ti jedno hitnu, čum. Já jsem nedostal žádné. Sundej si jenom boty a helmu. Například. No, takhle. Já nemám žádné. Obere dost, viď? Ne, mě to neudělalo nic třeba. Takže pokud jste si ještě nevšimli, tak jsem měl Resistance 6. No a asi to byla nějaká moje super schopnost, že ve fightech, kde jsou soupeři silnější než náš tým, tak asi dostanu Resistance. Nebo... Ne, já se ho nechám, já jsem lepší v Já také budem ty PvPčku. kameny. Počkej. Měl bych se jí zeptat, jestli se chtějí připojit k nám. Možná. Jako mohli bychom je naučit trošku PvPčko. Dělej. Halo? Počkej, já nevím, jestli nám náhodou rozumí. Je to dostupné i v Americe rozumíte nám? třeba? Tohle SMPčko? Jo, já mám pocit, že jo. Okay. Tak zkus na něm Zkusíme. anglicky. Yo, can you hear me? Calm down, no need to run. Can you hear me? Guys, can you speak? Oh, hej, oni nás můžou slyšet. You can hear us though, right? Why did you decide to jump us? Tell us that. You can write in chat. Yeah, no need to. You can write in chat if you want. Jaro, ty jsi položil crafting table, zrovna když on položil crafting table. Because why not? How the hell did you lose when you had more gear than us? He was literally naked. How did you die to him? That's shocking. So, our main question is, do you want to join our team? Vypadá to, že chtějí. Yeah. So, but if you betray us, I still have this guy's sword, which has sharpness 1 for some reason. How the hell did you get that? I have a water bucket, I have your gates that you had for some reason. How the hell did you get 1 stack of steak? What the f? Jaro. Jo, díky. I saw. OK, tak já asi půjdu těžit. Okay. Guys, do You you want guys- to mine with us? Did you have a notch? Want to mine with us?
let's go. I Yo, guess. Rooster, did you have a notch apple in your hand? Okay. Still don't believe them, but okay. Hej, já jsem byl tadyhle někde byla extrémně velká. Tam je trhlina, no, to vím. Ale tadyhle je ještě extrémně velká kejvka někde byla. Tam jak jsi byl? No, tam jsem byl někde, tadyhle, jo. Hej, co to Jo, bylo? jo. Co to bylo? What was it? Jo. I'll give you one. I think you meant Here. Here. Here's the pickaxe. Let's go. Where the is he? Rooster Jen? I do not see him. I think he's down already. Asi jo. Nemusíš mluvit anglicky, když nemluvíš se mnou. Teda když mluvíš se mnou. A jo, vlastně, hej, já jsem prostě zvyklý. Hej, tady je mineshaft. To jsem se ani nevšiml. Manže? Jo? Já jsem zjistil, že mám 2 bloky ironu. Já vezmu taky pavučinu. Jo, dobrý mám. Ty máš to. Jo, Já- taky. Hej, ty asi zkus vzít pavučiny. Já vezmu Rayleigh trošku. Protože ty znáš můj hlavní styl PvPčky. Jo, znám. Tak. Jasně. Můj je teda ax, ale to bude asi slabý tady, takže... To je proč jsem ti dal Takže mejska. tuto. Jaký typ mejsky, to je ta otázka. Bez elitra, se spírem. Víš. Protože elitra ještě ne. Want some iron? Here, you can... Já bych mu moc nevěřil ještě s ironem. Po tom, co udělali předtím. To je pravda. Hele, Dort. Proč mají tolik Hej, ten Dort? mineshaft je nějak malej. Já jim je vrátil, já je nechci. Docela. Počkej, ten můžeme najít na četlu. Třeba tady v tom Musí být, že je manšaftu, nějak malej. třeba tady v tom manšaftu, jako, že když tady nejsou žádný ty čestky, tak třeba v tady tam byli a vzali ten nož Apple. No, to je možný. Já mám přes půl staku už. Já jsem si myslel, že to jsou Jo, tak nic. ty glow lichen. Lichen. Ničím to. Zničeno, dobrý. Jo. Vytěž to. Asi do toho víc to. Hej, tady to. Jaro. No. Tam se ještě větší jeskyně. Jo. Pokud uvidíš iron, tak vem všechen. Jo. Kvůli tomu receptu. Jo, já mám 15 teď. Já mám 6 a 1 blok a 4 ty. Počkej, Manšaft není tím tak pádem. malej teda. No, není no. Počkej, Jaro, my potřebujeme ještě 2 irony teda. Potom můžeme vykraftit jeden z těch. Ty jsi mu ukradl iron. Já jsem mu neukrad. On? A jo, aha, Pingu asi. Já jsem s tebou. To byl Pingu, hele. To byl Pingu. Pingu mu krade iron, to je co se děje. Tam dole, počkej, Já pro ně vidím půjdu, zlato. Já vidím zlato. já mám kvelik s vodou, já to půjdu. Já taky. Jo, vidím už je, tak je to jsem vůbec nemyslel. Hele, víš, co je zajímavý? Tady nejsou Co? žádný mobové. 4. Tady nejsou No. žádný mobové. Máš pravdu. Není to napísané. Ale jako v tom se spavnovali. S těma spawnerama se spawnovali. Takže budeme za chvíli moc enchantovat. Ale u nich jsem žádný jako lapis neviděl. Tak jak enchantovali? No Že tak mají někde možná bejsku. mají bejsku. No právě. Ale když nám to neřekli, že mají bejsku, nechtějí nás třeba podvíst? No právě. Přímo moje otázka.
Já budu za chvíli muset jíst, tak pokud bys nagrandil trošku TNT minecartek a Budu se snažit, no. bejsku třeba. Budu se snažit. Chci vědět menší zajímavost. Já s jedním z nich jsem byl na SMPčku už. Jo? Jo, na jednom jsem byl. S tím Rustrgem 89. S tím jsem byl na SMPčku, kde se až moc zneužívalo permisí. Majitel nám dával věci furt. Začalo nás to nudit, to jak nám furt dává věci, takže jsme se ani nemuseli snažit. Tak jsme prostě lívli. Vrátili jste se? Cože? Jestli jste se tam vrátili. Na ten server? Jo. Ne. Hele, vypadá to, že... Jako, ale že pokud Rusové- chcem převzít server, vzít, tak budeme muset to mít armádu. Budeme muset udělat. No a netvoříme jako dost silnou armádu my dva jenom. No jako možná jo, možná ne, jako existují lepší lidi podle mě. Opravdu? Jo, o hodně. O voda, ještě větší jeskyně. Jo, sypiš. O iron. Já mám pocit, že už můžeme vykraftit jeden ten shard. Jo. No, ale budeme potřebovat teda, počkej. 5 blaze powderů. Já mám 20, dva blaze rody. 25 těch iron bloků. Což je náhodou docela hodně. Takže Fort Bear a Bear Iron. Hej, ale ten kejvka je masivní a mám další diamanty. Ten je divně uhlazený, takže podle mě trial chamber. Dáš mi souřadnice? Nebo napiš je do chatu, ať můžu přijít. Počkej, já jako skopnu. Ten je divně uhlazený. A nebo já půjdu za tebou na lokátor, beru. No. Abys věděl, nejsem modrý, růžový Seš a zelený seš ty. Jo. Jsi ten, jakoby bílej, oranžový. Ty shiftuješ? Jo. Jo, jsem na chvíli zašiftoval. V chatu jsem viděl, že Rooster No. má diamanty. Fakt. Jo. Ale tak Pingu mu to konečně nesežral hned. Už jsem tady u tebe. Hele, já jsem se zakopal dolů a tady je iron, tak já ho vezmu. Počkat. Tady je další kejvka a obří láva Já vidím Pingu. Co se stalo, hej? A jo, hej, fakt. Já vidím Fakt trial Pingu. chamber. Fakt? Fakt trial chamber, hej. Já tě vidím. Koukně do chatu. Koš. Jo, hej, našel jsem přímo toto. Tady ke mně pojď. Dělej. Dělej. Tady. Kde seš? Já se kopu se dolů. Dělej, hej. Kopu. Pokud dostaneme mejsku, mohl bych ji mít já? Jo, ty víš, pokud že dostaneme jsem- 2, tak jedno budu mít já. Jo. Já to budu bránit, aby Pingu nám nic neukradl. Jo, jasně. Bys měl. Jo, ten se už vytěžíš ke mně. Ne, podkopeš mě, hej, nahoru. Nahoru, jo, tady. A ten je trial chamber. Hej, jak se tam kurňa dostal dřív než my?
Jo. Hej, on už to zapl. Já ho dost zabiju. Já ho zabiju fakt. Jo, to. Toho To radši Rustigena. ne. Ještě nevíme, jestli jsou opravdoví teammatey. No právě. Ale proč by to zapl? Tam nic Protože není. nechceme jít dřív než my. Aby nás mohl sejmout. Právě. No přímý myšlení. Jsem ten. Yeah? What? Oh, Ender Pearl. damn. Hezky. Takže žádný... Oh, sorry. Dobrý. To jsem byl ty. Já skoro zabil pingulom. Oh, Jídlo. jo, on implodoval, hej. Pomoc. On implodoval úplně právě. Jaro, Pomoc, já mám 200 lidí. Capek úplně implodoval, hej. Kde? Co to bylo? Hej, pojď sem, Jaro. Hej, on fakt implodoval snad, co se tu stalo. Tak jo, jsi tady Ty zpátky. jsi fakt nedostal ani jedny klíče. Ne, já ne. Hele, dáme si spawn point tady. A počkej, já hledám klíče. Hele, já ho budu sledovat, jestli nezničí tu postelu. OK, nebo jestli nezačne trapovat. Jo. Hej, našel jsem ty. Jo, já mám ten vault, ten hlavní. Jaro, ten z nahoře pojď, nahoru. Za mnou. To je taková parchantina. Skeletonní souboj ve vodě. Čemu jsem se, hej? Co mě trefilo? Máš klíč? Ne, nic. Ty se My tu swiftness vodu, já potion. neplavu. Swiftness potion. Jo, ten je ta hodně dobrá. Brizové. Jo. Tak bude mít smutný. A je to když tak i ominous to. Bolt. Jo. Já to dělám s tebou. I volt. Max půl hodiny. Nebo kdybys chtěl se mnou počkat. Tak já bych klidně jako mohli bychom dát PvP prostě s pingem. Jo? Co nejrychleji dodělat. Klíče? No, vodný klíče. Ten co je poslední. Hele, už mě štve. Je tak. Je. Tam zmizel. Tamhle. Je. Je. Zabírat. Já jsem. Mám ho. Luk. A extrémně nízko. Máš něco dobrýho? A regenerace tu si vezmu. Jo. Tak počkej, jo. Jo, thanks. I got sharpness 4.
I got another key from a chest. That's possible. You... Better axe? I'm not... 2,000 years later. Mám 5 teďka. No, tady máš 5. Dropni. Potřebuješ, já jsem si udělal jsem si chestplate. Takže teď mám solidní díl. Máme 3 bloky toho. Making my way downtown, walking fast. Jaro, armor nebo věci? Věci asi. Nářadí. No, tak já nářadí nepotřebuju. Ale udělej si armor. Ok. Tak a mám luk. 8 toho. Nemáš nějaký diamant? Breezer Dincharge. Já 1. mám 2. Jo, 1. Tak aspoň načít. Hele, pickaxe udělej. Já mám. Jo. Máš? Hele, jeden jsem odemknul, dostal jsem tuhle enchantovanou sakeru. Co na ní máš? Jenom efficiency 2. A pak mám sharp... Jeden. Počkej, pak mám... Okay. Yes. No jo, a tam je jeden. Jo. Dá. No tak běž za lokátor potom. Já beru pec. Ho zabil. Ne, počkej. Ještě ne. To ne. Já potřebuji klíč. Musíme se za ním dostat. Klíč nebo 2. Já chci klíč. Musíme se za ním dostat. Je tady. Pojď za mnou. Shiftuj. Ne, nemusíš. Nemusíš? Co prej týmujem. Tři, 2, 1. Máme pomoc. Nemůžu. Počkej, já jsem na něm. Ne, já jsem tady. Yes, mám ho. Já jsem tady hned. Zabil jsem ho. Jo, zabiju všechno. Máš Mám to. Dělej, Jaro, dělej. Máš
máš moje věci? Řekni mi, co jsem měl, jak ti to když tak dropnu, protože jsem něco vzal. Maso, hledej maso. Nevidím. Tak Takže no, tvoje mekáč steak. kalhoty, vem si je. Nepotřebuji. Jo, a teď je, někde. Zadeli. Mám půl životu. Jaro. Díky. Máš ty blaze rody. Mám 2, no. Mám ty 2, co jsem měl. Dobrý. Jeden dává 3 blaze powder, ne? Tady jsou postele. Já je zničil, protože on já tam měl mám jednu, spawn. tak já mám jednu postel. No, takže po tomto skvělém zážitku jsem se odpojil a právník Viry mi zatím nagrindil nějaký věci ve vesnici, kterou jsme viděli nejdříve. No. Díky. Mě jumpuje. Což je fakt. Jo. Dávám si pouštění. Hej, já mám pro tebe věci. Pokud se divíte, tak jako já, proč mě Pingu už jumpnul 2krát, no tak jsme později zjistili, že je to protože si myslel, že máme mejsku. Nějaký, ale já spotřebuji. Jsi nějak zlepšil od minule? Tak? Jo, já mám 2 srdíčka. Mám zahodený. Ty smrdíš nějak, hej. Je to seš ty? Ne, Jaro. No? Kde jsou tvý zlatý jabka? Totem. Mám tu totem. Já jsem někde pryč. Počkej, já tě za. Dostal. Ale ty máš zase skill, to on nemá. Možná se zlepšil od minula, ale ty jsi dobrý. Jo, to a zvládl. trošku jo. Jo! Hej, já to dal. Jo. Jo. Mám skoro tak zlatých jablek. Už on měl totem, ne? Měl totem nebo ne? No, nepoužil. Jak já mám tvůj totem? No, já jsem ho měl, já jsem totiž takovej, víš co. Hej, To beru jsem trošku věcí pro tebe. Tak jo. Po chvíli jsem se zase odpojil. A příští den zase napojil. Jako u normálního SMPčka. Tam na mě čekalo příjemné překvapení, protože Pingu nám postavil bejsku a právník Víry mi obstaral nějaký gír. No tak, hele, mně se povedlo udělat docela dost věcí. Jo, co jsi udělal? No, našel jsem mi takovej hack, mám extrémně OP věci. A hele, povedlo se mi udělat ten meč jeden. Ten Hyperion, ne? Jo, ten, co jsme našli. Mhm. Ale já teď běžím domů a jsem na té raid farmy. Okay. Já pro tebe mám takovou book, co se mi povedlo udělat. Ty
Jsi našel book? Jo, několik. Jsem říkal, že mám extrémně OP věci. No, když jsi našel nějaký book, tak seš z toho nějak má... Jo, čau, tady seš. Plus, no ale ten, prvně ten to koukně na něj. To je ten Hyperion. Já ty enchanty mám před celou obrazovku. Víš co je zajímavost na tomhle serveru? No. On povoluje jenom sharpness 3 nebo 4, teď nevím. Jo, a na těchhle... A na tom meči je sharpness 5. Jo, na tomhle speciálním meče, na těch speciálních zbraních je sharpness 5. No, tam je povolený sharpness 5. A tady máš. Jo, potom našel jsem ještě pár věcí, ale no, dostal jsem pár věcí. Tady máš tohle. To je mejska. Co? Proč To nebylo. Co? Ne, já vím, že máme ten Friendly Fire Disabled, tak jsem jo, víš, proto. Tohle to mám ještě. Ale proč to má Sharpness 250? Koukni se tamhle. A já pro sebe mám takový hračičky, tohle se dotknout nechceš. Jo. Chceš vědět proč? Okay. Potom já mám ještě takovouhle věcičku, co jsem našel. To mám taky. Hele, tak já si asi... Má to replay a sharpness 255. Můžeš mi ten bug vysvětlit a proč máme keep inventory? No to se mi taky povedlo zapnout, no. To jsme zapomněli říct. A nejseš operátor tohohle serveru, jako... Nejsem právě. Já jsem našel bug. Chceš ho vidět? Jo. Admin serveru No. mi dal na 1 vteřinu operátor. A to by se povedlo jako vzít si command block. Ne jakýkoliv command block. Takže to byl To je jako speciální. command block, který jsi měl už připravený v inventáři. Já ho můžu položit? Ne, počkej. Nejde? Nejde položit? Jo, vlastně já chvíli mám ještě operátora. Kolik jsi jich měl? Kolik jich máš? Já jsem teď v kreativu. Takže máš operátora? Mám. Máš? Mám. Já můžu dát celní. Víš, jak dělám kart PvP. Jo. Koukni se na tohle. Oh. The carpet, what is wrong with you? That's your fault, by the way. Koukni se na tohle. No, počkej, co? Ne, počkej. Tohle. Where's my yellow? Where's my carpet? A když vyhodím jenom jeden, vyhodí se jenom jeden? Jo. Jo, tak pardon. Ale tak... Hele, nemůžeš mi povědět třeba, jak se ti povedlo získat kreativ? No, začalo to tím, že jak jsme zabili tohohle z toho blbečka, Copy cards. tak you sure you wanna try that? Maybe. No tak, já jsem potkal admina na serveru. Ten, jak jsem porazil, on nevím jak, on je jeden z nejsilnějších na serveru. A my jsme ho porazili, nebo já jsem ho porazil, takže mi dal jedno povolení, že mi povolí jednu věc. A pokud se typneš, co ta věc byla, Operátor? přesně. A sice mi ho dal jenom na chvíli, ale já jsem se ho zeptal i o kreativ. No. Jako Jo. operátora, dal jsem si kreativ, rychle jsem se vzal command block.
A z toho jsem hned položil to, on mi to dal přibližně na 10 minut. Tak jsem někam zaběhl, položil jsem ten command block, dal jsem ho na always active a repeating a dal jsem si operátora, takže i když se mi odebere, tak se mi dá instantně zpátky. Tak, Takže kdykoliv chci, můžu dělat tohle. jo. Tak to je dobrý. takže mi chceš říct, že dneska budeme admin abuzovat, jo? Asi jo. A já jsem si teď uvědomil, počkej. Teď je zbytečný dělat tadyhle to. No a co teda budeš dělat? Počkej. Ano, to jde. Jaro. Teď můžu dělat začáteční instacart, takovej s crossbowem. Takže můžu v inventáři mít i wincharge a cokoliv. Chceš vidět? Jo, ukaž. No, špatná kuše. Jo, ten Že ty máš jako fire aspect kuše, nebo tak nějak? Jo. A fakt se toho někdo jako nevšimne? No, on říkal, že žádný inventory plugin na serveru není. Hele, víš, co bych řekl? Co? Že jsme docela... jako asi nejsilnější tým. Vzpomínáš, jak jsi říkal, že bys chtěl převzít tenhle server? Jo. Myslím, že teďka to bude možné. No bude, no. Co jsi uvědomil? Nemůžu... Počkat. Takže. Já jsem něco zjistil. Ano. Pojď sem. Já si můžu dávat nekonečný efekty. Dám si, ale Strength 2 je zakázaná, ne? Jo, ale já si můžu dávat efekty. To jsem trefil wincharčkou. Jo, i fakt? Jo. Počkat. Takže chceš mi říct, že když jsme minule tady hráli, když jsem měl ten resistance... Tak jsme porazili tam toho blbečka. Jo. No, jako ne, hnedka na začátku, když jsem se napojil, jak nás jumpnuli s Rustrem. No. Tak proč jsem měl ten resistance 6 teda? Jsi měl resistance? No, měl jsem resistance, jsem ti to říkal, ne? Nebo ne? Ne, neříkal. Jsem ti říkal, že neberu žádný damage teda. No, jako odpovídalo by to. Dávalo by to smysl. Já zapomněl, že mám... To je jedno. Já to nebudu, já mám nápad. Nebudem to abuzovat, jenom si dáme pár věcí. Hele, neměj strength 255, prosím, to je strašný. O pár věcí později. Bude mít celý inventář 99 totemů. Tak. Hotovo. Já se nebudu kupovat všechny. Takže no, prosím, jelikož máš 95. Můžeš to asi naduplikovat, ne? Ty chceš naduplikovat všechny ty věci. No tak nebude to o tom. Počkej, já jsem si teď uvědomil. Potřebujeme nějakou prázdnou čestku. Tak vyrob, ne? Tady dřevo normálně. Jo, hele, zabil jsem ještě pár lidí po tom, co se odešel. No, a... Tady máš tohle.
Tohle. A to jsou protection... I to já mám. Ten armor. No ale budem potom moct to dělat ještě to. Jo, a máš ender chestku, prosím, ještě. Protection 4. Můžeme udělat. Tady je ender chestka. No a já potřebuju svoje nějakou ender chestku, ne? To mi nech, to si dropuju sám sobě. Jo, to ti nechám. Teď mám 1012 levelů. To jde. A možná. To si můžu dovolit teda tohle. Chceš vidět mi teda oblíbený útok? No. Ale ty si ubnul, ono to nešlo. No to viděl. Dobrý. A teď chci vidět moji speciální zbraň? No ukaž. Ono to... Počkej. Se radši sundám armor, protože nechci plejtvat durabilitu. O! To funguje i takhle. No hele, tak chceš zkusit najít end? Myslím, že se otevírá až po týdnu. To už je týden. No ale jako... Ne, po měsíci se řeklo, ale... Do pravdy jsem si uvědomil, že když máme komandy, že se dá cokoliv. Asi jo. Protože, že jo, end portal nejde otevřít jenom kvůli komandům. Protection 4 nejde jenom kvůli komandům. Máme Protection 4. Že jo? Přesně. 2000 years later. No. OK, hej, tak... No. Hej, počkat. Ahle, tady. Počkat, koukneme tady kolem. Ahle, já vidím nějaký pilíř. Tady? O, Mě by zajímalo, já proč je to jsem stihlo brick. spadla a nedostal jsem damage. Jo, tak protože je to lag. To jsou ty z těch strongholdů, ne? No, Brick, ale brick. tak proč, mě by zajímalo, proč je to stihlo bricku. No, protože jsou v strongholdu. OK. Já, Tak to znamená, počkat, je tam zoom. já ne, Ne, není. není. Nevidím ji tam aspoň. Já dám klač. A už viděl, jak umřeš. Jsem tam nechal vodu. Ty jsi neumřel? Ne, protože jsem propadnul jakoby vodou, takže mi to ubralo jenom půl. Jsem mrtvý. Tady moje A? voda. Tady moje voda. No, a hele. A máme to tu? Ej, počkej, Tady už někdo byl? asi jo. Počkej, ale... Hele, diamanty. Bloky, tak počkej, dropni mi to tvoji mejsku. Nebo, hele, radši by bylo lepší, kdyby jsme ji nevyužili. Aby jsme to ještě nikomu neukázali. No, navíc je enchantovaná, že jo? No právě. No hele, A, tak... a co takhle normální mejska? No jo, vlastně to můžu. Ale počkej. A tam jsou další diamanty. Tak, díky. To budu taky využívat. To taky využiju. Ale karty, já si vypiju hlavně tady. No když tak, pojď sem, Jaro. Já mám 3 diamantek, tak můžem pak... Já nás- Zlepším. Ty jsi blbej. Hele, takže... Boom, boom, boom. Připrav se, jo. Jo, jsem ráda. Já si udělám kit na Si... speciální mace, takovej. Tohle. Jo, mám 78, No, tak, to dobrý. Kam si... Proč nemám 78? Máme, jdeme, pojď. Jdu. Diamant. Jo, tady už fakt někdo byl. A jo. No, já to Je věděl. 18 endstoneů na zemi. Hele. Hele, hele. Hele, Under Dragon je furt tady. Jak? Ne.
Já vidím tu tečku na lokátor baru. Jo. To má ve modrá, kdo je ty dva? Pingu, pingu. Pingu, we aren't teammates? What the fuck? Jaro, ty si nepamatuješ, že přece se nás snažil zabít? What did I miss? Oh yeah, I forgot I have my special thingy. Tak vděčný za tyto tedy. Ren, já vidím resistance. A doufám, že... A, Což já máš ho nejsem. stejnou schopnost. Čnu. Jako? Pustím resistance. To nesmí pořád. Jsem já v tom vzduchu. Oj, trafa. No počkej, to jsi byl ty? No to jsem byl já. Já jsem ho nejsnul. Trafa. Jaro, máš nějaký wind charger? Máme hodně. Nebo víš co? Já potřebuji ukázat se. Potřebuji ukázat svůj specialitu, aspoň jednou. Jaro, drž to tam. No já mám vlastně ještě dalších 77 totemů. Ubírám mu, ale extrémně. Další mace. Víš, co jsem si teď uvědomil? Já můžu si prostě dát game kreativ. Ne, to zas ne, aby to nebylo moc podezřelý. Jo. Dobrý, já teď můžu zpátky. Děj. Já potřebuji wind charge, Jaro, dropni. Jo, no. Dropni wind charge. Tady máš wind charger. Rychle. To se nám nekondomí. Máš nějaký XP? XP? Jo, jeden stack. Já nebyl připravený na fight. Jo, taky moc ne. Jsem myslel, že jako... No. Tady nikdo nebude. Já ho skoro mejsnul extrémně. Počkej, ne. Já budu mejsovat z extrémně vysoko. Jak se... Hej, představ si. Kdybych to trefil. Jaro, zkus ho dostat do pavučin. Jo, já nemám pavučiny, ale... Čekat. Blbý. Ne, Jaro. go. Jaro, hej, dostaň ho do pavučiny. Jo. Já mám plán, jak ho můžu instantně zabít. Okay. Je tam. Ne, sakra. Je tam. Kurně. Pojď. Počkej. Drž ho tam co nejdýl. Jaro, dej mu tam něco. Dobrý. Nemáš ní... Polož vodu. Nebo já ji tu nechám. Pojď, dobrý, to dáš. Hej, ale... Já tady to tak nenávidím.
Už mě to štvá trošku. Já mám svůj luk vlastně. A víš, co mám já? Víš, co mám já, Jaro? Víš, co mám já? Jo, to Svoji specialitu. jo, měl bych používat ten luk. Asi ne, toho one-shotna. Ne, hej, to bude moc jasný, nedělej to. Asi jo, potřebuji opravit armor. Jaro, pojď sem. Pojď sem. Jsem tady. Tady. Díky. Tam jste, já muset. Kde? Jaro, když ho dostaneš do pavučin, tak hlavně mu neblokuj hlavu, protože to je potom lehčí trefit. Jo. Nebo mi řekni, kdy mu odkopu tu pavučinu. Z té hlavy. Us. Opravdu se armor, tak mě taky dám. Jaro, drž ho co nejdýl. Je tam. Pojď, drž palce, že to trefím. Sakra. Tak teďka tě držím. Ne. Určitě je difficulty vůbec. Kartu. Jakou Svoji specialitku. Svoji speciální věc. Jo, on odletěl. Pozor, Jaro, ty to bude dávat damage. Trefa. Jo, na mě taky. Ten gaps up. Další. Big bag. Teď poslední hit potřebujeme dát, Jaro. Tak. Tam u tebe. U mě? U mě jsou endermeni taky. No. Mně se asi začne něčit armor. Nebo já mám helmu, tak na jednu dorobu. Já ho teď možná zabiju. Kurňa ne. Jaro, zadrž ho, dostaň ho do té pavučiny. Jedna stačí, fakt. To seš ty, já tě skoro zabil. Nice. Už máš jít, už nemá to tomu. A rozbila jsem helma, mě se taky pomalu rozbila. Paučiny. A mě nefunguje. Tak, jde se. Pozor! To seš ty. Proč? Dobrý, je v paučině. Já taky. Se nemá vodu. Sakra. Já tě skoro zabil, Jaro. A pro... Ale on má přece hlavu černou. Jako tučňáčí. Využívej to, v čem seš nejlepší, Jaro. Nice. Ne, v tom fakt nejlepší nejseš. Tak v čem jsem nejlepší? X? No, No ale to je tady slabý. to bude dávat větší damage. Okay. Zkus ho prostě zadržet. Jo.
Já jsem si teď uvědomil. Nemůžeš mejsovat, no? A na co? Já dostanu elektru, aby jsem mohl ho Jo? udělat mým starým nejlepším kitem, Mejsnul pokud si jsem ho. pamatuješ. To nic neobírá kurně. A mu musím zničit to. Já zapomněl. Kurně. Je strašně ubírá. Já si musím dát enchantovaný zlatý jabko a se restoknout. OK, tak chvilku to vydrž prostě. Ona už to za chvíli bude, hele. Já nemám normální zlatý jabka, proč nemám půlku věcí? Tak já budu asi stejně enchantovaný. Já Renata jsem tě je dal, hele. Kde je moje voda? Moje voda se právě despawnuje prostě. Jsem ji položil, ona tady není. Ne, Já už tam letím. Kde to? Už to vidím. pěkně, pojď. Já už našel. Rychle, já umírám. Chvíle tam vydrž, fakt. Já už nemůžu. No to. Už nemůžu. Rychle. Jak mám ten kit, Jakkoliv, kurně, prostě ale- ostírně už. Budeš muset chvíli to počkat, ten typ jsem ještě nikdy nedělal. Já potřebuji trošku utáct, trošku. Jo. Já nemám své perly. Já nemám své věci, rychle. Víš co, já na to prdím. Nejsme samo, pojď, dělej. Používáme cheaty a on jako To jsem popnul tebe nebo já ho? spopnul. Jen musí být low. Potřebuji stránku. Jaj, Ale to je jedno, mám jich několik. Nejsou samo zase, pojď rychle. Já jsem levej dneska, hej. Já používám svůj banhammer. Nebo ne? Shield. Jaro, rychle, dostaň ho do pavučiny, Jo, dostanu. Je tam. Kurně. Jedna výhoda Spíry je, že dokáže jít skrz pavučinu. Jo.
Já jsem ho nejsnul teďka. Tak. Ne. Zase utek. Mě se zničí helma. Hej, on už musí být low. Yes, popnul. Jsem byl já. Teďka. Popnul on i. Jsem v pavučině. Je? Já jsem v pavučině. On musí být low. Já taky. Jsem ho už mysnul tolikrát. Proč ještě není? Já možná využívají Banhammer. Jo? Jo. Jo. Fakt? Jo. A on má to tam. Jaro, mám využít ten Banhammer. Ten ban ne, ale ten, co dává sharpness, tak jo. Tak mi ho dropně, já se ho vyduplikuju. Jo. Ne, počkej, teďka to. Já nechci, aby ho měl on. Nechci, aby ho měl on. No, prostě utek. Pojď rychle. Kde? Jo, Yes! trefa. GG. No to byl nejdelší fight. Ale potřebuji ti dropnout tohle. Tyjo, to trvalo. Nemá něco. Hele, tady, ne, Jaro, máme problém. Kupni se tamhle. Tamhle na zem. Co? Tady. Na tenhle blok. On měl taky teď. On má taky stakovaný totemy. Tak, dejte like a určitě bude pokračování i s Baronem Piškotem. Čau! Že jo, Frýko, to je dobrý.